Tomodachi je tady, Tomodachi se vrací. Tomodachi Collection is zpátky. Co to je za značku notebooku? Mi. O, nádhera. Item, co bysme jí dali za item? Telefon? To by dávalo smysl. Telefona by mohla volat, aby mohla zavolit věštci. Tomáš, můžu ho nějak jako pohladit? Líbí se ti to? Pretty satisfied, what? Vy ho můžete uspokojit tím, že ho podrbáte na hlavě. Zemon si chce hrát? To máme ale štěstí, že? Nádhera. Good job, děkuji. What a pity. Ano. Ty čuráku. A ano, kdo se zamiloval? Akvário se zamiloval. Oh. Akvário je zamilovaný. Jednu bílou orchide. On se zamiloval do kajšmentke. Tak to je nádhera. Držíme mu palce. Tak co? Řekni. Konečně máme nějaký vztah na ostrově, který není pedofilní. Co takhle mu dá nějakou píseň? Třeba akváriová balada. Máme nový rank. Nice. A je to rank populárních dívek. Podívám se na populární dívky. To je tohleto. Takže knihovnice je nejvíc žádaná z celého ostrova, na druhém místě je kajšmentke. A potom je vapíš, která už trošku ztrácí máma. Okay. Potom Jolanda, cože Jolanda je přitažlivější než Zelda nebo Stefany. To, co já rozhodně chci koupit, je koupit tohle. Koupit dva. Confirm. Nicméně jo, dneska přidáme naši první postavu. A tohle to bude absolutní meme shit, je to kvalitní Luigi, ale teď se stane ten zvrat, na který jste všichni čekali. A to je, tohle nebude totiž normální Luigi, tohle bude Luigi. Oh, to vypadá jako Luigi, že jo? Oh, yes. Až na to, když mluví, tak samozřejmě nevypadá jako Luigi. Ale jinak ano, já si myslím, že tohle je kvalita. You cannot beat me. Ne, chladný a tichý. A někdo jiný se ještě zamiloval? Tady máme tolik lásky najednou. Wow. Nový outfit. Ale vždyť tohle ten ti tolik sluší. No tak. Podívej. Jsi tak krásný. Whatever. Mně je jedno, že se ti to nelíbí. Se na North nachováš jako moje máma na mě. No a podívejte se na nějaký šťastný. Začíná se začleňovat do obyčejné populace. Už není jenom šedej, jo? But writing quiz? What? Psaní prdelí? Cože? Kdo se zamiloval? Pink guy se zamiloval? OK. On se zamiloval do knihovnice, ale knihovnice je s myšou. Okej, okay. Všichni to úplně čekali, ale Pink Guy bude mít depresi. Pošleme ho na dovolenou, tomu pomůže z deprese. Utíkej, běž někam odleť, odleť někam, jdi pryč. Ho, v Itálii, nice. Gondoládesu. Kvalitní fotka. Castel Sant'Angelo. Cheese. Florencie. Vyfotil jsem ho při výskoku, ano, oh yeah. And go back. Tak co, jak se ti líbilo v Itálii, Pink Guy? Uděláš nějakou novou italskou hudbu? Hudbu o italské kuchyni? Hey. Good job. Zkusím mu dát třeba Rape Grape. Je za tebou. Zvedni hrozný ze země. Co dáme Mišovi? Dáme mu další píseň. Potřebuje další píseň. Idol. Okay. Jaká bude akváriová balada? Co myslíte?
To bude takový průměrný song, bych řekl, ok. Bude se to jmenovat Edgy Love. To, co si myslím, že k tomu pěkně sedí, ok. Edgy Love. Jdeme na to. Co to je za hlas? Dobře, blahopřeju. Je na čase přidat někoho. Následující projekt bude vyžadovat tohle. Snad to bude fungovat. Já doufám, že to bude fungovat. Co vy na to říkáte? Já nevím, tohle je takový nápad, co jsem měl. Okay. Jediný problém je, že já úplně nevím, jak tohoto pojmenovat. Počkejte, můžeme tam dát knír a bude to jako obočí. Holy shit! Holy shit! Oh, ok. To je člověk? Ok. Tohle je člověk, ok. Upside down face, upside face. Nádhera. Cool and sharp. Dobře, je ostrá. Ona je ostrá. Upside down face je ostrá. To je kvalitní. Oh. Nejvíc populární chlapec je pořád Miša. Podívejte se na ty fešné chlapce. První je 13-letý kluk, druhý je týpek, který bere denně drogy a je úplně v hajzlu, má deprese a je to člověk, který dělá s vodou. Chlupman, což je člověk, který po celém těle chlupatý. A potom Greyman, což je člověk, který pravděpodobně vás bude děsit ve spánku. Velice, velice sexy, ok? Co máš říkat, když máš problémy? Je to fotbal! Ok. Jolanda a Bonzi Buddy mě začali celkem srát. Mhm. Proto jsem se rozhodl, že Jolanda a Bonzi Buddy dostanou nové interiéry. A budou v gay baby jail. Budou v spíš meme baby jail, ok? Meme baby. Protože už jsou to bad memes, jo? Old memes, staré mýmy. Staré vtipky, už to není ani trošku už to není vtipný, ok? Bonzi Buddy ani Jolanda, já si myslím. Už je to tak starý, že už prostě ne. Expand dongle! Tak teď, kámo, jsi to posral, ok? Taky jdeš do vězení hned teď. Jaký expand dongle, to, co tady zkoušíš, prosím tě? Ok, hajzle. A pokud si pamatujete, tak jsme, myslím, Kajšmentke dali taky, jenže ona není až zase tak otravný mím, takže bychom jí měli dát nový interiér. Nevím, jestli se jí úplně líbí, ale hej, myslím si, že to je 100x lepší než vězení. Podívejte se na to, to je kvalitní výraz, o ano. O, já se můžu rozhlížet, to jsem nevěděl, to je šikovné. O, ano, já jsem běžec jak svíně. Nice, počkejte, cože? On už se zase někdo zamiloval? Bonzi Buddy? Oh! Ne! Tohle je Přátelé, tohle je fantastický. Ty dva nejhorší mýmy, nejenom, že se spolu znají, jsou oba ve vězení, ale oba se do sebe zamilovali, nebo ještě nevíme, jestli oba, ale minimálně Bonzi se do Jolandy zamiloval, tohle je fantastický. Tohle, jestli vyjde, tak to bude meme-splosion. Co? Pojď. Jo. Ahahaha, je to tam, přátelé. Je to tam. Oh, yes. Tverkaton. Okay, kdo je dobrý v Tverkatonu? Zelda. Okay. Tak udělej oba, ať uspokojíš sebe i sledovače. Přidáme Lara Croft a Elzu, ok? Jsme schopni se na tom shodnout? Tohle to prostě vypadá jako, kdyby byla měsíc na drogách a neviděla sluneční světlo. Good.
Lara Croft, přesně tak. Suchá a aktivní, takových lidí už je dost. Okej, máme tam Laru. Protože jsme slíbili, že přidáme obě. Dobře. Tak, přidáváme teďkom Elzu, což je fantastický. Au, no. A jenom takový ten jemný úsměv, okej. Elza. Já nevím, jak se jmenuje. Takže druhý jméno bude mít... Konečně něco, co promyslíme. Nějaký vtip, který bude vyžadovat inteligenci. Perfektní. Ok. Klidná a měkká. Super. Pokud se nepletu, tak Miša má novou píseň. Musíme mu dát novou, udělat mu nový text, který bude tentokrát ještě lepší než ty předchozí. Is it better? Boy is lit. Okay. Takže teď máte možnost vidět jeho hudbu, okay? Pustíme ji a uslyšíte kvalitní hudbu. Fajá, mně se líbí. Let's go kiss baby, je to. No, chlupmen má narozeniny. Vážně, dostaneš... Foťák, tady máš foťák. Vyfoť něco, ukaž mi svou fotografii. Och, z toho na mě dýchá. Pardon, z toho na mě dýchá umění úplně. Jak jsi to pojmenoval? Dream, to je deep. Outfit, okej, okay. Stefany chce outfit. Kaš, keš, cour. Chceš být keš, coura? Okej, okay, vypadá spokojeně. A jdeme za Greymanem, když si s náma chce hrát. Snaží se pořád být sociálnější a sociálnější. Dneska si koupil Nintendo Mikinu. A snaží se víc zahradit do společnosti. A to, v tomu musíme pomoct, víte co? To je jako pomoct vašemu kamarádovi přestat s... vpíchání trávy do oční bulvy, jo, prostě to se nedělá, to, když mu někdo pomůže, je to vždycky lepší. Zde přítomný Norton je velice šikovný splorter. Splort.wav, to je jedna z nejskvalitnějších zvukových efektů, já vám ho pustím, okej. Okay? Kdo chce, aby se z něho stal malware? What the fuck? Teď se ukázalo, že ve skutečnosti skrytý virus... Skrytý virus je kajšmentke. Nevím, proč zrovna tahle ta kombinace, jen tak mi to přišlo jako fajn nápad. O! Oh. Dneska ukončíme stream a rozloučím se s vámi pomocí Myšovy písně, pomocí nové Myšovy písně, okej. Okay. Goodbye. Ahoj. Proč se ještě díváte? Goodbye. Stream už končí. Proč se ještě díváte? No tak, jestli se nepřestanete dívat, tak přijde ear rape. Počítejte s tím. Jestli se nepřestanete dívat, tak přijde ear rape. Oh, vypadněte. Pryč. Já vám říkám, že jste pryč, běžte pryč, já nevtívku, pokud neodejdete, tak přijde obří eBay, what? No tak, riskujete.